Vítkovice už na bránu táhnou. Petře, šestka je jistá, vyhráli jste na Spartě, je to asi úleva, vzhledem k tomu, že víte, že v neděli v podstatě můžete rozhodovat jenom o svém umístění. Tak určitě mám velkou radost, že jsme dnes vyhráli a potvrdili jsme vlastně, myslím, celkem dobrý výkony z celé sezony a prostě mám radost, že jsme konečně v playoff už najisto a zase na druhou stranu samozřejmě tady to nekončí, tady to teďka začíná, když přijdete do play-off a prohráte 4-0, tak stejně to není žádný hrdinství, takže teď prostě se musíme pořádně připravit nejdřív na Třinec a potom samozřejmě na play-off a říkám, je to začátek nové sezóny zase. Se vrátím k tomu zápasu, ten začátek asi nebyl úplně optimální, během 2 minut jste najednou prohrávali 2-0, jak jste si připadali? Tak samozřejmě my jsme prostě zaspali a nehráli jsme vůbec dobře. Udělali jsme několik faulů, navíc Sparta hrála výborně, zasloužili si určitě vést po první třetině, tak, ale měli jsme dneska to štěstíčko, že jsme to otočili. Byla v kabině nějaká velká bouře o té třetině? Tak jako byla i nebyla, samozřejmě, že byla, ale musí to být do určitý míry, protože nemůžeme odměknout a projet celý zápas, že jo? Prostě musíme do toho dát všechno, takže na jednu stranu prostě jsme udělali menší bouři a kapitán Jirka Burger to nám trošku k tomu něco řekl svojeho, že jo, zařval lehce a na druhou stranu zase trenéři věděli, že nemůžou taky na nás řvát jenom, tak jsme prostě udělali poradu a všichni prostě věděli, o co jde, tak říkám, chtěli jsme do toho dát maximum a tenkrát se nám to povedlo a máme velkou radost, že jsme ten zápas otočili. Kde se to podle vás zlomilo, ten zápas? Tak to je těžko říct, možná jsme trošku Spartu zaskočili, že jsme zlepšili ten výkon v druhé třetině a začalo nám to tam naštěstí padat, že jo, jeden, druhý, třetí gól a bylo 3-2 zničil nic, takže máme velkou radost, že nám to tam takhle spadlo a možná, že se to tam zlomilo trošku, no. Když přijdu k vám, 8 zápasů jste čekal v podstatě na gól, teďka během 2 zápasů 3 góly, to asi potěší, ladíte formu na playoff? Tak jako zase na druhou stranu hokej je prostě o tom, že jednou jste dole, jednou jste nahoře a snažíte se to samozřejmě držet v co největší rovině, ale to taky pořád nejde, no. Jsem rád, že to tam teďka padá, prostě vážím si toho hrozně a vážím si toho hlavně, že vy prostě se tým možná trošku zvedá a dneska jsme udělali možná další krůček a prostě věřím, že do play-off budeme připraveni a říkám, musíme být prostě připraveni do play-off a pokračovat dál. Honzo, zaznamenal jste 20. gól sezóny, jak se cítíte po 20 gólech? Nechal jste za sebou střelce, kanonýry, ostatní mančaftu? No tak nechal, jak mi to tam dneska ze štěstím tam spadlo, jsem do toho píchl, jak do hovna, spadlo to tam, no. Takže jako padá to tam, jsem za to rád. Že to je 20. to je v podstatě jedno, jakože hlavně jsem rád, že to tam padá. No. Popište trošku tu situaci, kdy ten 20. gol, jubilejní, dalo by se říct, padl. No, bylo to v přesilovce, se mi zdá, a Viktorovič tam nazval kolem mantinelu puk na zabránu a jsem naznačil, že půjdu za bránu, obránce tam vystartoval dříve a jsem vyjel před bránu, dal jsem to Rudovi Honičovi do prázdny a mi to vracel a nějak se tam zašmrdrchalo a pak jsem do toho píchl a přeskočil to golmana, byl to gol. Okamžitě potom jste si skoval puk, můžete nám ho ukázat? No. To znamená to, že pro vás teda znamená, asi si ho někde vystavíte? No, už si ho vystavím doma na poličce, mezi další trofeje, co mám, mezi další puky. Vlastně jsem se rozhodl, že jsem si schoval první puk, 10. puk, takže každý sudej puk, vlastně ten puk si nechám, no. 20 gólů před sezónou, to je dobré i pro playoff možná, ne? No, před sezónou jsem nečekal, že vůbec budu tak hrát tak často, jak hraju, no. Takže jsem za to rád, že to tam padá, že mám důvěru. Díky.